Tak velice negativně, protože já jsem hráče už upozorňoval na ty, samozřejmě trénoval jsem druhou, třetí ligu, vím, jaký to jsou těžké zápasy a upozorňoval jsem všechny kluky, jakmile k tomu nepřistoupí s plným nasazením, důrazem, s koncentrací, takže nejsme schopni tady uspět. To se potvrdilo, někteří hráči k tomu přistoupí tak, jak přistoupili a já si to samozřejmě s nima vyřídím, ale jednu věc musím říct, musím se fanouškům omluvit, protože ten náš výkon to byla tragédie a tohle někteří hráči, jak k tomu přistoupili, tak to bylo pod jejich úroveň a budou za to píkat tvrdě. Čím si ten laxní přístup některých hráčů vysvětluje? Jednoduše morálkou a přístupem. Věděli, že nás nečeká nic lehkého. Samozřejmě v Karvině jsem byl s přístupem spokojený, dneska úplně opak. Hlavně dostali šanci ti, kteří v lize moc nehrávají, kteří paběrkují, nedostávají se to i do šance, dal jsem jim šanci a dopadlo to tak, jak dopadlo. Takže aspoň víme jejich výkonnost a bohužel, až tu výkonnost prokážou B týmu, tak můžou tady hrát.